Hip hop, hip hop, hip hop. OK, teď tady vole, jedu písat vlastní tvorbu, kámo, já to tady dám, že máš tu sem to tlačítko star. Tohle je můj cover, můj freestyle. Jedu tady zčistat svojí story. Kladu tady od srdce se těžký metafory. Říkali, že prej neumím dělat rap, že bych to prej neměl dělat, ale proč já to chci tady vlastně dělat? A teď jsem zase oprostřed s těma ostatními, co říkali, že v tom hip-hopu vlastně neumím jet, že prej neumím dělat rap a nevím, co je hip-hop. Hip-hop, jdu na vole, dávej bacha, jedu hip-hop, vole, natočím klidně a i tiktok dám tu pár pro ty, který mi vlastně fandí. Jedu tady story, kámo, jako dynamit, kámo, jak mým se vážně odmluvit, odrazit. Dám tady story, jako nikdo předtím. Jedu tady story, jedu tady freestyle, dávám abraka, dávejte pak na mě už bacha. A neskoušíte mě, vole, vážný hry nastat. Rozbiju ti hubu, jestli o mě byli zase takový strašně na živáku, vole, kláka. Radši bych měl přestat, hledět jen na sebe, jen se dívat na sebe, chci, ať je tenhle track tebe zajebe do země, kámo, abraka, on vám hal, tak bacha, bacha na Praha, já jsem ten vrah, cítím se teď, vole, jako Jack rozparovač. Dávám tady story, tvrdý metafory, vole, jedu bez pauz, dávej si bacha, vej mi na to, co vypouští klíště. Jinak se na tebe připustnu, vole, jako klíště. Dávej si vážně bacha na to, co kecáš. Tohle je, vole, šéfy freestyle. Chci, abych tě, vole, tímhle trackem nasral, tak už přestaň krapat a přestaň mluvit. Šířit nesmysle tomu a říkali to všichni, říkali to i tvoje dámy. Ty jsi nula, to se, vole, zůsta nepohnula. Vždycky, když chodíš do práce, tak tě hnedka do měsíce za 2 hodiny, protože jsi začal, vole, s betem. Takovej si kreten, dáváš si do nosu, to je tvoje hobby. Kámo, já teďko jedu ve svým životě, vole, jinou hobby. Já jsem si otevřel svůj život, nenech se porazit, nikdy to nevzdávej. A pravda vždycky, vole, musí ven. A nedělám to proto, vole, že chci navodit fame. Já chci rozjet svůj rapovej game. Hip-hop, vole, jedu ti na rok, vole, baga. Zakopu tě do země, myslíš si, nejseš hrdej, ale na svojí práci, vole, nikdy fakt nebudeš hrdej. Pomlouvat na živácích, to je tvoje hobby. Ale život ti neukázal, vole, tvojí roli. Ještě ti nic neukázal, nikdy ti nic nedokázal. Já umím dělat rap, ty umíš jenom texty psát, pomlouvat a takový. Ale říkám ti, já už nebudu se s tebou zaplítat. Chyba byla v životě, že jsem tě, vole, poznal. A teďkom jsem ti zase se cool bodal, radši budu dělat hip-hop, než abych se s tebou bavil. Jsem ten, který teďkom bude, vole, slavit. Hip-hop, to je moje věc. Tvrdý holky, dobrý sex. Holky a dobrý sex. Teď ti řeknu těchhle pár věc. Já budu, vole, na to, co ti dělat, hip-hop. Tak si olud, bude vědám, co si na tom TikToku před lidma řekli, píšo.